By mělo zůstat teďka v klidu pár dní, říkal doktor, víš co? No je dobrý, na rozdíl od tohohle mrzáka. Budeme muset pořídit nový. Mně se to nezdá tak strašný, tak tohle se nějak... Se slepí, ne? A ty brzdy samozřejmě, co? A já už tomu autu nevěřím. Chce něco bezpečnějšího a prostornějšího. Prosím tě, na ty tvoje nákupy? Víš dobře, že si to nemůžeme dovolit. Sotva se držíme nad vodou. Právě. Je na čase s tím něco udělat. Prosím tě, a co jako? Did you see me on the moon when the wind blew a hole in the cloud? Did you wave me with a spoon? Think I saw you, think I might. Oh, the stars were under your pillow. There's no rhyme for what's more than words. We were kissing under a willow. I would stand out forever, I would, if I could, if I could. Buy me a miracle, tell me a story, tell me why you're upside down. It's not that difficult to say I'm sorry. No vidíš. Without a crown, without a crown, if I could, if I could, if I could. Buy me a miracle, tell me a story, tell me why you're upside down. It's not that difficult to say I'm sorry. Every princess should wear a crown. This won't be physical at first sight, though you know we're both from the same town. It's like a miracle. It's like a miracle when you're upside down. When you're upside down. When you're upside down. Buy me a miracle, tell me a story, tell me why you're upside down. It's not that difficult to say I'm sorry. Every princess should wear a crown. This won't be physical at first sight, though you know we're both from the same town. It's like a miracle. It's like a miracle when you're upside down. When you're upside down. When you're upside down without a crown. Ty nemáš ochranu? Ne, asi ne, no. Ale neboj se, tohle je nejbezpečnější vůz ve své třídě. Co ti to napadlo tak najednou tady? Tak ti to ani tak přišlo, no. To víš, že tady tak pobíháš. Ale prosím tě, kde jsi přišel najednou k takový kondici, ty? To jsou ty tvý tenisový lekce, co? Na 2 2 zeleninový amulety. A ty bubliny na 4 by si přáli tu specialitu, co si tady dělal před chvílí. No jasně, jdeme vařit.
Jo, už nějakou chvíli. Je tam dobře 3krát týdně. A je to na něm vidět. Vůbec je teď jak vyměněný, má najednou zase takový to... Třeba minule mě najednou popát a A co? prostě je teď plný elánu. Takže jsi šťastná. Jak už dlouho ne. Vole, okamžitě toho nech. Čeho jako? O ty pletky. Jaký pletky? Prosím tě, na mě nic hrát nemusíš, ani to neskoušej. Hele, mě nezajímá, kdo to je. Mě nezajímá, jak to dlouho trvá. Zkrátka se jí zbav, dokud je čas. Jsi mi sám doporučoval, abych pro blaho rodiny? Taky to splnilo svůj účel. Já vím, teď je šťastná, ale ty vůbec netušíš, po jak tenkým ledě se pohybuješ, kamaráde, taková nevěra, to je jako chůze v minovém poli. Jediný chybný krok a letíš. Letíš. Ona se teď tetelí bláhem, protože má konečně vedle sebe někoho výjimečného. Ale hlavně proto, že si myslí, že jsi k tomu dozrál kvůli ní. Ale až ona pozná, že ti k tomu pomohla jiná, to ona si servítky brát nebude, to si píš, že ne. Kamaráde, ona čapne toho tvýho záletného ptáčka. Narve ho do mlýnku na maso, z té fašírky udělá karbenátky a ještě tě donutí, abys je servíroval v té vaší restauraci vlastníma rukama. Neboj, mám to pod kontrolou. To vidím. Pepa, Jo, dík. že pozdravuju. Vyřídím. To je ten jeho kamarád, co spolu chodí na tenis. Aha. Měla bych mu poslat na nový rok děkovný přání. No, toho určitě potěší. Děkuju. A to je taky šťastný a veselý. Tati, kdy už přiletí Ježíšek? Za chvilku, Pavlíku. Vydrž. Tebe už přiletěl. Něco jsem ti přinesla. Cože? Kde jsi? Hádaj. Chceš pomoct? Já to zvládnu. To zvládnu. Přijde si pro ten darček? Ještě dojdu s košem. Pospěš se, Pavlík už je netrpělivý. Hned jsem tu. Zbláznila ses. Proč jsi nejela na ty lyže? Bylo mi za tebou smutno. Jsou sviatky, chcela som ťa vidět. A poděkovat ti za darček. Páči se ti? Nádherný. Ale podceňuješ ma. Pokojně by mohl být ještě o číslo větší. Ale ďakujem ti. A toto je pre teba. Ta stará by mohla být podozrivá. Moc děkuju.
abys nevyšel z formy. Asi se mohu vzít o číslo menší, viď? To nevadí. Až otěhotním, tak ti to naplním. Dobrý deň. Môžem s vami hovoriť? Můžeš nás nechat na chvíli o samotě? Alice, nerozčuj se. Proč bych měla? Já tě úplně chápu. Ty nechápeš? Jo. Je mi už dávno jasný, že toužíš po někom dalším. Jen mě mrzí, že jsi mi o tom neřekl hned. Normálně, na rovinu. Já vím, Alice, já... Tak na inzerátu přece není nic špatného. Na inzerátu? Jo. Vlastně mě to mělo napadnout samotnou. Teď, když se nám to tady tak dobře rozjelo, tak je další servírka potřeba jako sůl. A tahle holka je perfektní. Počkej, ty chceš přijmout? Určitě. Luis už nezvládá oběhat celý plac. No, nevím, já myslím, že se strašně zlepšil. Já bych to s ním ještě zkusil. Uvidíš, kolik nám sem přitáhne chlapů. Nevím, co by na ní věděli. Tak to by možná nic neříká, ale věř mi. Budou se sem na ní doslova slítat. Se podívej na ty její prsa. Na ten zadek. Ty bych dala dýško i já. Pojď, já tě přestanu. Pojď. Charlotte, prosím vás. Tak tohle je Charlotte a tohle je Ondřej. Můj manžel a tady šéf kuchyně. Charlotte, těšíme. Ondřej. Tak vy byste tu jako chtěla pracovat, jo? Tancovanie ma neuživí. A tanečnice. Takže praxi s prací, kterou my bychom potřebovali, nemáte. 2 roky som robila servírku na zaoceánskej výletnej lodi. A na střední škole pracovala o prázdninách na Floridě, ve Španělsku, v Řecku,